Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou B2. Začneme prvním cvičením. Vy nahlas přečtete zadání. Výborně, slyšel jsem. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce slov a tato slova si nejdříve přečteme společně. Prosím, správně dýchejte. Náde. Bara. Líba. Bobeš. Jakub. Druhý sloupeček. Pozor na B a D. Buk. třetí sloupeček. Boty. Body. Banán. Batoh. A závěrečný sloupec. Buben. Duben. Balík. Bazén. Společně jsme přečetli všechna slova. Nyní prosím přerušte video, pokračujte v nácviku čtení slov a přitom k obrázkům vybírejte vhodná slova, která barevně označíte. Potom se vraťte, budeme ještě procvičovat. Prosím, přerušte video. Tak, máte? Něco dalo víc práce? No uvidíme. Tak, první obrázek. Je zde nějaký strom. A jak se ten strom jmenuje? Mhm. Na tomhle stromě najdete plody, kterým říkáme žaludy. Takže žaludy rostou na dubu, kde ho najdeme, druhý sloupeček, druhé slovo. Tak tady máme chlapce a jak jste ho pojmenovali? Hm? Více možností. Tak někdo Bobeš, někdo Jakub a někdo vybral i, ano, toto je také jméno, Bob. Výborně. Tak, další. A teď je tady strom, který má podobný název. Mhm. Buk. Na buku. Rostou bukvice. Tak, a jdeme dál. To jsou. Dobře. A toto slovo najdeme ve třetím sloupečku. První slovo. Tak. Na záda si dáte batoh a slovo batoh. Třetí sloupeček, čtvrté slovo. No a poslední banán. Zase třetí sloupeček, ale třetí slovo. Tak, nyní jsme si zkontrolovali, obrázky a vhodná slova. Takže budeme pokračovat tím procvičováním. Takže stejná slova, ale budou ubíhat. Bára. Líba. Bobeš. Jakub. Buk, dup, bob, byt, boty, body, banán, batoh. buben, duben, balík, bazén. A báru jsme již měli. Tak fajn, procvičili jsme a ještě závěrečné čtení. Ano, to nesmí chybět, čtení psacího. Písma. Takže kdyby někdo nevěděl, co to je za, písmo, za písmeno, tak se podívá do původního cvičení a tam to přečíst umí. Když čteme psací, čteme řádky. Nádech a hlasem dupnete na první slabice. Jdeme na to. Bára, buk, boty, buben. Líba dub body duben. Třetí řádek. Bobeš bob, banán, balík. A poslední. Jakub, bit, batoh, bazén. Výborně. Tak zvládli jsme čtení slov v prvním cvičení a jsou zde ještě další interaktivní cvičení a ta si necháme na další videa.